Brněnská tramská kapela Ozvěna vznikla v 70. letech minulého století pod názvem Sdružení brněnských tunelářů. Tehdy jezdili do přírody relaxovat u táborových ohňů. Jsem se musela podívat na naše tričko Ozvěny, kdy vlastně Ozvěna vznikla v roce 1978, neuvěřitelných. Vlastně hrála ve složení téměř tak, jak vidíte. Já jsem do ní přišla asi o 3 roky později, takže zhruba v roce 81-2. A jediného člena, toho nejstaršího z kapely, Pavlíka Forsytha, který hraje na takovou tu banjolinu, jsme doplnili do sestavy. A to bylo vlastně v době, kdy kapela začala po pauze, po revoluci znovu hrát. Jinak jsme vlastně získali v řadě takové té nejslavnější éry port. Za sebou několik autorských port, několik interpretačních, zhruba v roce 84-85. Takže do té doby se vlastně asi datuje největší sláva skupiny. Potom jsme se vydali trošičku každý jiným hudebním směrem, i když Ozvěna nepřestala hrát, ale přestala být, dejme tomu, tak na výsluní. Já jsem šla například, jsem zakládající člen Bokomary, která je taky poměrně známá, a rockových Progress 2. Myslíš nám, že dětí tvých, o pane nám, vezmi nás. Teď se věnuju jazzu a swingové muzice jako zpěvačka, ale ta Ozvěna vlastně hraje teď v porevoluční době vlastně déle, než hrávala v té předrevoluční a znovu tady v této sestavě. Dneska to bylo jako vždycky tady nádherná atmosféra, přišlo hodně lidí, asi více než jsme čekali, možná je to právě díky tomu, že jsme měli další koncertní pauzu.